Ahoj, tady je Rajnish. Já vás srdečně zdravím, vítám vás u Coffee Breaku. Já už tady mám nějakou dobu odloženou kávu, ještě se z ní teda kouří, ale snad už nám trošičku odstálo, tak já si ji tady sleju. Já ji slívám jako intuitivně, jak mi to chodí, někdy pomalejc, někdy rychlejc. Dneska mi chodí tak jako válec téměř po celém jakoby obvodu toho hrníčku. Tak a teď nechám na chvilinku obrácené. Samozřejmě, pokud člověk má čas, může nechat odstát 10 minut, 15 minut a pak k ní zasednout. Já to dělám taky takhle v rychlosti. Otřeme si hrníček. No, zajímavé jsou i ty útvary, které tady teď vidím. Vidím tady doslova do písmene tu tvář, která se tak jakoby usmívá a dívá se. Tak já vám ukážu ten hrníček, můžete se do něj podívat sami. Možná začneme po směru hodinových ručiček. Co tam vlastně sami vidíte? Říkám po směru a točím proti směru. Teď ani nevím, jestli jsem to... Asi tak asi proti směru. I když čtu to po směru. Já tady vidím, a to je velmi krásný vlastně výjev, já nevím, jestli to vidíte stejně, ale já tady vidím takové pobřeží, kde jakoby v dálce jsou nějaké stromy, ale vlastně je tady pobřeží, na které jsou dvě postavy. A je docela dost možné, že ten puntíček mezi nimi je nějaký malý pejsek, nebo to je krabík, kdo ví. A vlastně ty postavy se blíží k pobřeží, k těm vlnám, které přiráží. Vnímám v tom, a teď jako to pobřeží je vlastně velmi, velmi dlouhé. Velmi dlouhé, nebo velmi široké, velmi prostorné, čisté mi chodí říct. Je to velmi uklidňující výjev. A druhý obraz, který mi tam chodí, je víceméně totožný, akorát s tím, že postavy nepřichází k pobřeží, ale k nějaké strži, k nějakému okraji, kde končí ta cesta a kde se dívají do propasti. Kdyby to bylo moře, jakože to moře má tomu všemu nejblíž, tak to moře je víceméně takové klidné, není tady žádná velká bouře na něm. Dokonce tady vidíme vzdálený ostrov v takovém oparu, na kterém stojí maják. Teď si položím hrníček, abych do něj lépe viděl. A já už vlastně od samého počátku tady vnímám v tomhle tom obrazci jako vysokou postavu v ženských šatech, přičemž ta žena má sloní hlavu s chobotem a má na zádech dlouhý plášť. A ta postava někam vykračuje, někam jde. Ale jaký je cíl její cesty? Víte, co trošičku mi to teď připomíná, když o tom hovořím? Mě to trošku teď připomíná, a teď odhlídnu od té sloní hlavy. Mě to trošku připomíná Violu de Lesseps, kdy ve filmu Zamilovaný Shakespeare vlastně jde přes takové dlouhé pobřeží. Pak tady máme jednu dominantní postavu a může to být právě jedna ona, dominantní postava, která jde. Přičemž v té scéně, kdy Viola de Lesseps jde
přes to pobřeží, tak vlastně to je odkaz k dílu a teď 12th Night a teď v češtině. Jak se té hře říká v češtině? Já se s dovolením mrknu, já bych to nechtěl střílet od voka, jestli to je noc tří králů, ale nejsem si jistý. Tak se na to podívám. Večer tří králový. Tak. Večer tří králový. A ještě když teda máme tady to poselství z Kávové sedliny, tak jenom nějaký stručný výcud z té hry. Hlavními postavami jsou dvojčata Viola a Sebastian. Loď, kterou cestují, se potopí. Viola se spasí na záchranném člunu. Sebastiana považuje za mrtvého. Přestrojí se tedy za muže a chce vstoupit do Orzinových služeb. Vydává se za eunucha Cezária. Kníže Cezário Violu přijme a posílá ho s milostným dopisem k hraběnce Olivii. To Orzinovo dvoření odmítá, protože ještě nepřekonala smrt svého bratra. Cezário si přesto vymůže audienci u hraběnky. Hraběnka odmítá Orzinovy návrhy, ale zamiluje se do Cezária, do Violy. Strýc Tobiáš by ji chtěl provdat za rytíře Churdoše Choděru, kterého ale také odmítá. Na hraběnčině panství byly další postavy. Strýc Tobiáš, důvěrnice Marie, správce Malvolio a Šešek Masopust. Orzino jí posílá další dopisy, aby si hraběnku získal. Hra končí přípravou na dvojnásobnou svatbu, a sice svatbu Violy s Orzinem a Olivie se Sebastianem. Tak tolik jenom, co jsem k tomu chtěl přečíst. No, to je asi celé, přátelé, přípravy na dvojí svatbu. Takže možná tady někdo z vás prochází nějakou milostnou záplatkou, ale když to tady máme, možná by nebylo od věci si buď pustit film Zamilovaný Shakespeare, nebo si pustit Večer tří králov. Jestli je natočený, já vám ani vůbec nevím. A nebo si to přečíst jako divadelní hru, anebo na ní zajít do divadla. Proč by se nám to tady jinak zobrazovalo? V každém případě je tady dobré to pozitivní vyústění. Ale pak tady máme hodně vlastně silnou informaci o té Viole. Takže Viola jako jméno může být pro vás klíč. Chodí mi Viola i jako housle. A možná tu je pro někoho informace o tom, že má pokračovat hraní na housle. Viola jako violka, jako květina, kterou můžu zvolit za svou osobní květinu. Možná by stálo za to si tady vzít poselství květin. A já nevím, jestli tam ta violka je, ale mrknu na to. Protože by nám to mohlo rozšířit význam té věžby. Jo. Pokora, oddanost, trpělivost. Nerozčiluj se kvůli současnému dění, jednej z vnitřního klidu a čistoty. Fialka je symbol skromnosti, pokory a trpělivosti. Fialová barva znamená myšlení. Člověk, který řeší dilema, to je dobré, to je špatné. Pane Bože, jak se jenom můžou tak chovat? To bych já nikdy neudělal. Neustále něco hodnotí, srovnává. Tvé myšlení produkuje napětí a odvádí tě od prožívání přítomného okamžiku. Pocit, že nejsi dost dobrý, nebo že opět ztrácíš schopnosti vnímat sám sebe. Ve fialce spatří člověk světlo, které z ní k němu vyzařuje, přináší mu svou pomoc při osvojování si vnitřního klidu a čistoty. Je to síla jara, které k nám mluví.
Síla lásky archanděla Rafaela budíš tebou vdechována v oblacích vůně skromnosti. Pravá vnitřní pokora očišťuje tvé dýchací orgány od následků výbušnosti, hněvu, žárlivosti a ostrých slov. Vlastně je to lék pro to, o čem jsem hovořil v siderickém kompasu na měsíc květen. Síly, které plodí prchlivost, jsou vyléčeny fialovou barvou fialky. Slunce pomalu sestupuje a vykouzlí na nebi hru barev. Tvé myšlení se stiší, aby jsi odpočinul. Když se nyní ještě jednou podíváš na situaci, zjistíš, že se změnil pocit v tobě. Cítíš, jak se ti daří, jsi lepší a příjemnější člověk. Ještě jednou se podívej na fialku, na její krásu a popros svou vnitřní moudrost, aby si z tohoto pocitu byl neustále vědom. Tak tohle poselství od fialky ze stejnomenných karet od Alenky Vojnovské. Tak, takhle vyjevila káva dneska. Toto bylo pro doplnění. Přeberte si to, no my se uslyšíme příště. Pa, pa. Thank you.